Tak, dobrý večer, já vám chci opravdu představit organismy, kterým se nelenilo, zazelenilo a bohužel v některých případech až příliš. Mluvím o sinicích, které jsou to úžasné organismy, jsou tady s námi hromadu let, zhruba 3,5 miliardy let. Jsou považovány za organismy, které vymysleli fotosyntézu a nejenom to, že ji vlastně nejspíš vynalezli, tak ji zvládli předat dalším rostlinám, které přišly po nich. Ovšem my o nich většinou mluvíme s tím, že je s nimi nějaký problém. Ten problém hlavně nastává ve chvíli, kdy dojde k jejich přemnožení. Může dojít v rybníku, který se vám zazelená, jistě víte, že dojdete, chcete se koupat, ale kdybyste do něj vlezli, vylezete zelení jako vodníci a ještě v horším případě si odnesete nějakou kožní vyrážku, můžou způsobit taky problémy s nádržemi s pitnou vodou. Spousta nádrží takhle musela bohužel skončit kvůli tomu, že jejich voda už nebyla dále použitelná. Mají vliv i na ostatní organismy v těchto vodách. Ve chvíli, kdy se sinice přemnoží, nejčastěji poté, když uhynou, tak spotřebuje toto hnití jejich biomasy spoustu kyslíku a může dojít k uhynu ryb. Takže nám třeba vychcípá celá populace v tomto rybníku. Ovšem za tento problém musím podotknout, že si povětšinou můžeme my lidé. Je to tím, že vypouštěním různých odpadních vod, případně splachů z polí, kde zbytečně příliš hnojíme, zvyšujeme množství živin v těchto vodách a to se sinicím právě hrozně líbí. Řeknete super, ve vodách je spousta živin, tak proč se nám přemnoží živiny a proč nemáme třeba takovéhle kapry místo toho? Jednou z věcí, která tomu může podpořit, je to, že sinice jsou velmi chytré a zvládly si vytvořit spoustu, řekněme, vychytávek, jak v této soutěži s ostatními organismy vyhrát. Jedna taková vychytávka, která jde napříč všemi sinicovými druhy, je jejich možnost chytání světla pro svoji fotosyntézu. Stejně jako všechny ostatní rostliny vychytávají světlo tak, jak jsou, chlorofilem. Ovšem, přibrali si k tomu ještě další pomocné věci, jako jsou fikobyliny. Můžeme si to představit jako takové pomocné antény, kterými oni dokáží si takhle rozšířit pole působnosti a vychytat mnohem více vlnových dálek světla, tudíž mnohem lépe fotosyntetizovat. Další vychytávkou, kterou třeba u nás v našich vodách má jedna z nejrozšířenějších sinic, Microcystis, jsou takzvané aerotopy, které pomáhají těmto buňkám sinicovým pohybovat se aktivně ve vodním sloupci. Můžeme si to představit jako balónek, který jim pomůže ve chvíli, kdy potřebují více světla, vyplavat nahoru. Když naopak potřebují klesnout a získat tak více živin, tak jenom upustí a sjedou dolů. Tohle ještě neumí. Možná za dalších 3,5 miliardy let se budou díky tomu pohybovat. Krom těchto speciálních částí buněk jsou i sinice, které dokáží vytvořit specializované celé buňky. Převážně se to vyskytuje u vláknitých sinic, kdy je navázáno na sebe více buněk. A je to tak, že se rozhodnou ty a ty se staneš specializovanou buňkou. Může to být konkrétně například heterocyt, což je buňka, která zvládá vychytávat vzdušný dusík, který je normálně pro většinu organismu nepřístupný. Tato specializovaná buňka ho dokáže zabudovat do nějaké organické látky a poslat to svým kamarádům vedle sebe. Takže tato sinice zvládá růst i v místech, kde dusíku je nedostatek. No a v konkurenci s dalšími organismy využívají i tvorbu takzvaných sekundárních metabolitů. Co takový metabolit je, tak já pozvu svoji sinici Anitis, abych vám to názorně ukázala. Ano, jí známá. Tak máme sinici ve vodě, na kterou svítí krásně sluníčko, k tomu si vychytává nějaké CO2 a živiny a toto všechno může přeměnit například k tvorbu nějakých buněčných částí. Případně všechno toto zvládne přeměnit na energii. A krom jiného, díky tomuhle zvládá i tvořit sekundární metabolity. Což jsou látky, které sice nejsou životně důležité pro tuto sinici, ale zvládne je takhle vloučit ven a tím ovlivnit i své okolí. Tohle konkrétně zasáhlo nějakou řasu tamhle, byl to konkrétně fischerilin, což je látka, která dokáže inhibovat fotosyntézu v ostatních zelených organismech. Takže si takhle vytvořila místo,
vyhubí další zelené organismy a sama má mnohem větší prostor se rozvinout. Děkuji. Krom již zmíněného fišerinu je velmi prostudovaný třeba metabolit mikrocystin, což je asi nejprostudovanější metabolit sinic. Je to velmi jedovatý toxin, působící hlavně na játra suchozemských savců, což je s podívem vzhledem k tomu, že sinice žijí ve vodě, ale důvod stále nevíme, ale tento toxin také může podporovat vznik nádorů. Látek, které sinice produkují, je mnohem, mnohem víc. Některé známe, u některých známe i účinky, ale mnohem víc látek je, které nevíme a neznáme ani jejich účinky, což je pole, na kterém se pohybujeme my, konkrétně skupina, ve které dělám, a snažíme se na to přijít. Proč to studovat? Nejen kvůli tomu, že nám sinice může ovlivnit tam rybu či další řasu, ale i kvůli tomu, že tyto látky my můžeme využít jako lidé. Jsou tam totiž i látky, které by teoreticky mohly inhibovat vznik nádoru a podobné. Takže jejich potenciál pro nás, pro lidi, je velký. A proto na závěr bych nám popřála, nebuďme líní, zeleníme se, ale jenom na potřebných místech. Děkuji za pozornost.